Na 200 učitelů se o uplynulém víkendu sjelo na pátý roční konference Elixír do škol do Hradce Králové, aby načerpali inspiraci do výuky a rozšířili si obzory, jak se dá fyzika učit poutavě a smysluplně. Letošní ročník je jubilejně pátý a specifika úplně nemáme, ale doplnili jsme konferenci o dvě takové novinky. Jednou jsou digitální technologie, kde jsme dali prostor i vlastně propojení fyziky a dalších předmětů s digitálními technologiemi. A druhá taková novinka je forum inspirace. Proto jsme se rozhodli, protože dílny, které obvykle na konferenci bývají, tak jsou brzy obsazené, abychom dali učitelům prostor zúčastnit se více těch tvořivých a kreativních záležitostí. Konferenci akreditovanou ministerstvem školství pořádal Elixír do škol spolu s Přírodovědeckou fakultou Univerzity Hradec Králové, která v letošním roce konferenci hostila v nově otevřené budově v areálu kampusu na Soutoku. Univerzita Hradec Králové je jednou z 9 veřejných vysokých škol v České republice, která vzdělává budoucí učitele fyziky. Bylo tedy přirozené, když jsme byli osloveni Elixírem do škol, zda bychom se nechtěli organizačně podílet na této konferenci, bylo přirozené, že jsme na to kývli. Ona výuka fyziky nám není lhostejná, máme zájem na tom, aby se zlepšovala a takové akce, jako je konference Elixír do škol, určitě kvalitu výuky fyziky ve školách zvyšuje. Nabitý program pedagogy zcela pohltil a akci vyhodnocovali jako smysluplnou. V rámci tradičních dílen se účastníci ponořili například do světa výroby magnetických kapalin, vyrobili si netradiční letadla, anebo se inspirovali, jak ve výuce fyziky využít známé české filmy. Pedagogové se shodli, že praktická výuka hlavou a rukama, do které se děti aktivně zapojují, kde přirozeně bádají a objevují, prokazatelně přispívá k lepšímu zvládání učení látky, ale hlavně jejímu pochopení v souvislostech.